Jinku, vy jste se tady dneska svéz s Marku Alenem v závodní Toyota Corolla VRC. Jaký to bylo? Bylo to váš první zážitek se soutěžním autem? No, v soutěžním autě jsem jel poprvé, předtím nulová zkušenost. Jednou jsem řídil Porsche při natáčení filmu a nutili mě jezdit rychle. A říkal jsem si, že ty jako sportovní auta má něco do sebe, jak jsem ho zkusil. Je to fakt adrenalin a je to srovnatelný třeba se zážitkem z letecké akrobacie pro mě. Vy jste se mě předtím, než jste šel jezdit, ptal, jestli ty závodníci musí mít nějakou fyzičku. Co myslíte teďka? No, myslím si, že to musí být šílený záhul. Opravdu nedělal jsem nic, jenom jsem seděl a vlastně jenom jako vyrovnávat ty síly při zrychlení, brždění a v zatáčkách už samo o sobě to dává fyzicky zabrat. A ještě kdybych o tom musel rozhodovat já za tím volantem, tak teda to musí být šílený. Takže dobrý. Super. Tomu chlapíkovi, kolik mu je? 65? 65. Velký frajer teda. Teď chápu, proč se jim říká piloti. Super.